right back down the other side. How far will you go? With no guarantee, you know. Dospělej, našel si holku. Nervózní, z čeho? Let the light into your mind. How far can you see? With no guarantee of anything. Štěstí nespočívá v blahobytu, přepichu a bohatství, ale především ve vás dvou, ve vašem čestném a láskyplném jednání, ve vaší obětavosti, snášenlivosti a opravdovém pochopení, ve vzájemné věrnosti a schopnosti odpouštět. A zda do manželství vstupujete dobrovolně? Ano. Ano. Děkuji vám. A jak pán prostě úplně věděl, a pak já jsem mu poučoval, on už mi říkal, že to já mám špatně a že on už ví prostě a jel jak pán. Myslím, že ti dva se k sobě náramně hodí, zažívají spolu spoustu dobrodružství po celé Evropě a někdy i mimo ní. Takže já vám přeju hlavně to štěstí, zdraví, ale taky vám přeju spoustu trpělivosti, pokory, vzájemné úcty. Měj hodně dětí jako tvůj dobrý kamarád. Mějte se rádi tak, abych byl ten strejda brzo.
nic víc už jako mít nebudeš a nehledej to štěstí asi jako jinde, no. A Jiří, a hlavně uklízej a moc se omlouvám za ten rozbitý gauč, co byli ze Šárkou. Jiříčku, milujeme tě, vole, všichni tě tu na dobro milujeme. Na pořádek. Jiříčku, spokojená žena, spokojnej muž.